chtěl jako. Můžete mě nechat domluvit, prosím vás, paní kameramánko? Ale děkuju. Tak, musíte zametat. A víte, jak se to dělá, jo? Takhle. Takhle. No, a máte uchybené, nevím, proč to tak trvá. Já si ho za chvilku, víš, tak pojďte se mnou a nahlédnete do našeho prostředí, kde, jak se říká, probíhá jako tento rituál, jo? Jako, většinou to je, že jsme v tom iglu, tam zapálíme jako ohýnek, jo? Ohýnek, a jako to je plameny, šlehají až k vrcholům, ne, to víte, to je jasný. A já vám ukážu artistické číslo, jo? Koukejte. Tak, no. Teď to vyhodím. Bravo! A koukejte, zase jsme u toho. Zametete to, takhle, na ty strany. Máte oblíbeno, no. Potom vezmete tady ten motocykl. Jo. Tady to je motocykl. Tak ten schováte. Tady se toho bude taky jako víte tak, teď se sednete, ukážu kam, vytočíte od hovínek, takže sem si sednete. A já vás povedu, jo? Prosím. A já vám, tak ano, ale tady je zákaz kouření, milí paní. Jako paní, vy neumíte řídit, dali vám vůbec řidičák na tohle vozidlo? Jste taky špatně sedla, musíte si sednout takhle. A jak to vlastně se dělá? Úplně stejně. To je takhle. Přijde si takhle na semdočky a říkat. Tohle to veřejně, protože práce. Takže, Ne, dělej, sedněte si paní a musím natáčet. ne, to bylo ale zase to to vykla, protože u nás to je to země. Ano, Je to země, ale o zemi. No. země. Dobrá Češa. Čisté, povlečení, oblečení. Ano. Ty to pověděli, dobrý. Já si to nachystat. Třeba já, podívejte, já to mám třeba úplně nešlo, jako zašité. Sedněte si tam. Ne, vy si sedněte, já to neumím. Já se bojím, protože vy nemáte řidičák. Tak to je dobrý, že mě povedete, to si by moc Tak, tak, no a jak se? Ne, seďte tam paní, on má řidičák, já ho nemám, takže seď. Pojďte mi to, nedělej na mě takový kikiriky, na mě ne kikiriky, no. Pojďte mi to. Napadená! Dělej, sedni a nekecej. Ne, já potřebuji ten přístroj, tam mi to šáháme, madam, bože, dejte mi to moje auto. Tak já se vás vyseru. A tak, koukejte, když mi to půjčíte, já vás natočím. Akbar! To křičíš, já ho zahozala. Já se bojím, to je moc nebezpečný a vy nemáte řidičák. Mám, ale prosím. Já zásadně jezdím v hezčích autech. Ne, podívejte. Tam to přesně ukážu. Pojďte pod tou kamerou, pojďte. To je úplně nový vlak. To žluté, ano. A vy nemáte řidičák, já jezdím se dva, co mají řidičák a mají dobrý auto. Takže si myslíte, jako, že to není možné, jo? Není? Nebo co? Sedněte si, madam, prosím vás. Nedělejte se ze mě takhle srandu. Tady to je natáčíme pro dokument. A tohle je konec naší reportáže. Ne, to není konec